Zkouška, zkouška. Jedete celý den, nemusí se to zkoušet. Jo, on co jedete celý den. Takže dobrý den, já vás tady vítám u naší prezentace k našemu projektu. Mě už dneska znáte, seděl jsem tady jako trubka chvilku. A mé jméno je Václav Peter a tohle jsou moji spolupracovníci. Daniel Lucký a Zdeněk. A jak už vám je určitě jasné, my jsme tady přišli přednést náš projekt. Což je náš projekt. Tak, abych řekl pravdu, kdo my jsme, jak už bylo řečeno, my jsme vlastně studenti informačních studií, se zaměřili na knihovnictví ze Slezské univerzity v Opavě. Jsme z Ústavu informatiky, z oddělení informační vědy. No, to bylo. Pořádku. No. A teďka proč tady jsme? Vlastně jsme tady s naší myšlenkou, což vlastně vznikla, by se dalo říct, v hodinách terminologie v rámci knihovnictví, kdy nám vlastně byly takzvané popisována meziknihovní výpisovní služba. Znáte ji určitě všichni, bych řekl? Ano? Ano. O, a halo? Ano? Jo. A já se do toho vložím a nám tohle jako MVSka přišla strašně nudná, tak jsme v té době jako přemýšleli, jak by to knihovnictví se mohlo jako být takový akční, jako jo. Tak jsme si tady k Zvencou, Zdeněk ještě s náma tenkrát nebyl, tak jsme si představili, že to může být jako takový mafiánský, jako jo, když někdo žádá o tu knížku, nějaká knihovna jinou knihovnu, tak jako to předání, že by mohlo být jako trošku akčnější. Tak v té době vznikaly takový videa, který tady prezentovat radši nebudeme. No, ale určitě se k ním vrátíme v průběhu jako tohohle našeho projektu. A řekl pravdu, bylo to trošku mimo než tu oblast samotného knihovnictví. Když si vezmeme, že tam je ta terminologie té žádající knihovny, požádané knihovny. No a u nás to vlastně byly exploze, výbuchy, výstřely. Mrtvoly. A no, asi si můžete představit, v jakém duchu to zhruba bylo. A vlastně to je i ten duch, to je ta naše myšlenka, ve které my chceme pokračovat. To, že knihovnictví a ta samotná věda, to je tak nízko. Prostě knihovnictví a ta věda bývá... No. Tak se do toho opřít. Děkuji. No a to je vlastně v tomhle funguje ta naše myšlenka. Prostě zviditelnit to naše knihovnictví a tu vědu v tom, že budeme zábavní. Budeme to chápat z toho jiného úhlu pohledu, než vlastně ta základní teorie, vlastně ta terminologie a tak dále. Jo. Prostě musíte uznat, že ono to fakt někdy dokáže být nudné. Když sedíte v knihovně, nebo prostě, nevím, kde sedíte, na informačním pracovišti, prostě kdekoliv. A tak se zamyslíte, jak prostě by to mohlo být zábavnější. A o to nám právě jde, prostě udělat to zábavnější, poukázat na to, že to může být sranda a tak podobně. Já se teda ještě dodám k tomu, jak jsem mluvil o tom našem prvním videu. Tak když nás paní doktorka vyučovala terminologické základy, terminologii, tak jako, když jsme jí řekli, že to je nuda, tak se jako tak zarazila a říkala, jako, že někdy to není nuda, jako, že třeba měli takový hesla, když si volali jako horký zboží na cestě a takový, ale prostě nám to pořád přišlo nudný, tak jsme trošku se do toho víc vložili a začali jsme tvořit. Naše tvorba by měla spočívat pobavit vás, nás, jo, aby nás to všechno bavilo. Jo. Proto jsme se rozhodli, že vlastně tady tento projekt, který ještě teda nemůžu zmínit, jak se jmenuje, bychom chtěli tvořit v podobě jako nějakých komiksů, krátkých videí, shotů, prostě plakátů, informovat vás o tom, ale informovat
zábavně vás informovat. Jo? Ničem jiném to není. Jo? Zda se to povede nebo ne, to nevíme, protože už to tu zaznělo hodněkrát dneska. My jsme se sešli nedávno. Jo? Sice tahle myšlenka je už dlouhou dobu, ale nevíme. Je spousta rizik, které nás čekají, jestli je odbouráme nebo ne, tak to nevíme. Jo? To nikdo neví. My bychom chtěli tu přijet i příští rok a prostě říct vám, jak to dopadlo, jak pokračujeme. Jo? A co víc, no, dodat. Prostě doufáme, že se nám to povede. Uvidíte dále, to se všechno dozvíme v průběhu. Toto je fotka nás tří blízko města Zlín ve vesnici, nebo v městě Spitihněv, vy, někým i na konci, prý. Zde jsme pokládali základní kámen našeho projektu. Zde jsme se dohodli, co budeme vlastně dělat, a dělat, jak už jsem se zmínil, budeme chtít vás informovat, ale zábavně. Což znamená komiksy, jo, nějaké shoty, videa a podobně. Jo. Prezentovat toto budeme na Facebooku a na našich webových stránkách. Jo. Momentálně Facebook je už aktuální, webové stránky budou k dispozici asi do týdne. E-mail podotýkám asi tak. Ono je hlavně zábavné celkem na téhle fotce, nejen to, že ta fotka sama o sobě je hodně úžasná, to si nebudeme nic nalhávat, ale když si všimnete, tak vlastně po naší, no vlastně po levé straně, po mojí levé straně je jistá červená budova a ta budova, to byl klub, co se jmenoval Peklo. Bohužel. Ale jako to není nic zvláštního, jo, ale je to zvláštní v tom, že hned vedle toho je kostel. Asi 5 metrů, možná 10, nebudu přijít, 10 metrů. Takže by se dalo říct, že my jsme vlastně položili ten náš základní kámen mezi nebem a peklem. Což... A to nám přišlo jako super, jako jo, že jsme takového položili. Ale nebo to kabel. Tak toto je taková fotka, to byla, jak jsem říkal, že je spousta rizik, tak třeba náš první nápad, video, protože třeba hodně lidí tu publikovalo to, co dělají, co se jim povedlo a tak dále. Nám se bohužel zatím třeba jedna věc nepovedla. Jo. Měli jsme námět, vlastně to jsou takové, jako, takové ty mýty, že v knihovnách jsou sexy holky a tak, což je samozřejmě pravda, to na tom se nic nemění. A tak nás napadl takový televizní spot, prostě i v knihovnách jsou kočky, jo. Bohužel jsme nesehnali kočku, která by nám dokázala zapozovat před kamerou a spíš nám jako lítala po knihovně, což je vlastně jedna fotka z toho natáčení, jo. Takže ten televizní spot se nám nepovedl a jsme nuceni ho teda přetočit a nestihli jsme to, než jsme přijeli sem na konferenci, ale jako to nevadí, jako. Jo. Prostě jsou to rizika, které musíme očekávat, prostě technika, jo, kompars nikdy nespolupracuje, výstá kočka. A těch rizik je víc, finance, technika. Spolupracujeme s multimediální tvorbou na Slezské univerzitě ústavu fyziky, která nám pomáhá vlastně natáčet, stříhat ty videa a dává nám spoustu rád, jak vlastně bychom to mohli natočit. Ale s komparzem nám nepomáhají. Komparz ne, no. V tomhle případě to je Schrödingerova kočka. Je to možné. Tak a jak jsme říkali, že se představíme, tak náš projekt se jmenuje Projekt 3. Není na tom nic divného, prostě jsem tu já, je tu Venca, je tu Zdeněk, jsme tři. Tak jsme se rozhodli, že se prostě budeme jmenovat Projekt 3. Jsem se na pravo, jo? Já, Zdeněk je ten uprostřed a já jsem ten nalevo. Musím nad nimi to radit. Jak jsem říkal, prezentovat se budeme prostřednictvím Facebooku, na webových stránkách. A budeme doufat, že budeme mít nějakou odezvu, protože si myslím, že tenhle obor není tak nudný, ale že je i trošku zábavný. Myslím si, že trošku víc. Jo? Dá se v tom najít spousta srandy.
Jo, učit se zábavně si myslím, že je pro každého z vás, a ne prostě se jenom biflovat, ale trošku do toho vložit trošku humoru. To by bylo asi tak od nás všechno.